Vážení přátelé, vítáme vás tady z našeho studia v Praze, Kaumbistra. A vítám Sergeje Mihála, vítám Zdeňka Čepa. Dobrý den. Po delší odmlce jsme zase tady. Ahoj. A dnešní témata jsou asi 4 nebo 5, podle toho, jak to stihnem. Budou to trošku kontroverzní témata. Původně jsme chtěli nasadit tady boxerky pánům, aby se mohli prát, když by náhodou jeden s druhým nesouhlasil. Keď dojdu argumenty, nastupí boxerky. Tak. A téma číslo 1 bude druhý příchod Krista, alias vytržení. Bude to tajný, nebo bude to druhý příchod? Náš drahý nebeský Oče, děkujeme ti za možnost promlouvat k lidu. Zatím žijeme ve svobodné zemi, kde můžeme se vyjadřovat ke své víře, k tomu, co vyznáváme a koho chválíme. Prosíme tě za ty, kteří sledují naše videa, kteří sledují vývoj toho, co se děje okolo nás, aby zbystřili své všechny smysly, které mají, aby viděli, že fakt přichází den, kdy přijde Pán Ježíš Kristus. A dnešní díl bychom chtěli trošku takovým rychlejším tempem probrat vlastně, čemu věříme a na základě čeho tak věříme. Tak nám prosím tě dej moudrost a vkládáme se ti do tvých svatých rukou ve tvém svatém jménu. Amen. Amen. Tak. Tak já doufám, že jsem upravil zvuk dostatečně, protože tady lidé píšou zvuk, upravte si zvuk. Tak teď jsem dal všechny na hlas, měli jste to pánové oba slumený, tak doufám, že nám někdo napíše, jestli už jsme všichni slyšet. My jsme možná ten čudlík dali přes zvuk, nedali. Máme trošku posunu. A teď tu rejsku stáš ještě jednou tady tím nahlas ze spoda. Já jsem dal všechno nahlas. Už je nahlas, jo? Já si myslím, že máme všechno nahlas, tak jenom prosím potvrdit, jestli to všechno je v pořádku, tak uvidíme a budeme mluvit všichni nahlas, aby to bylo slyšet. Už je to v pořádku, tak jsme to napravili. Takže 3 minuty, jo? Máme 3 minuty, Zbyněk začíná, příchod bude tajný, bude to druhý příchod, bude vytržení, nebo jak to bude, Zbyňku? Tak. Vzhledem k tomu, že máme jenom 3 minuty, tak se budu snažit mluvit jenom v bodech a biblické verše, které se k tomu vlastně týkají, pak budeme dohledávat. Takže zásadní verš, který vlastně používáme při našem výkladu, že to nebude nic tajného, je, že každé oko uzří syna člověka, každé oko uvidí příchod syna člověka. A druhý zásadní verš, a to mi myslím stačí ve 3 minutách, je: my živí nepředjeme mrtví, kteří zesnuli v Kristu. Jak víme, tak příchod Pána Ježíše je popsaný velice přesně a je tam uvedeno, že nejdříve zazní zvuk archanděla, potom budou proměněni mrtví vlastně v nový oslavená těla a pak my spolu, vlastně živí, kteří si toho dožijeme spolu s tím mrtvými, budeme vychváceni v oblaka. Takže tento verš jasně hovoří o tom, že to bude jasný, viditelný a když budou stávat z mrtvých z hrobu, tak není o tom víc co spekulovat. Takže za mě, Sergej, máš 3 minuty. To si ale hovoril len pol minuty. Mne to stačí. Dobre. No, v každom prípade vytrženie je tajomstvo Biblie. Samotná celá Biblia je tajomstvom veľkým a nikto nemôže si zamilovať ani porozumieť tejto knihe z iného sveta len tak, že mu to zjaví Boh. Ale priamo v Biblii je niekoľkokrát napísané, že vytrženie je tajomstvo. Pavel začína napríklad tým, že prezradím vám tajomstvo. Všetci nezomrieme, ale všetci budeme naraz premenení. Spolu s tými, ktorí zomreli, tak tí ľudia, ktorí veria vo vytrženie a očakávajú Pána Ježiša, tak sa dožijú niečoho, čomu ja pracovne hovorím, že Kristov príchod má dve fázy, dve etapy. Pri tej prvej fázi
ho uvidia iba tí, ktorí ho očakávajú. A pri tej druhej fázi toho druhého príchodu ho už uvidí každé oko, aj tí, ktorí ho prebodli. Celý svet, každý, každočký človek, dokonca aj neviditeľný duchovný svet, ríša mŕtvych, uvidí Kristov príchod. Takže ja nepopieram to, čo povedal Zbyněk, že Pána Ježiša, keď on príde na zem, uvidí každé oko. Ale Pán Ježiš slúbil svojim učeníkom v 14. kapitole Evanjelia Jána, že predtým, než príde na zem, tak urobí niečo, kedy príde pre nás takým spôsobom, že nezostane s nami na zemi, ale vezme nás do otcových príbytkov do nebies. A tam budeme s ním počas veľkého súženia sveta, kedy Boh na tento svet pošle veľké súdy a veľké rany podľa toho, čo učí celé zjavenie Jána. Takže za mňa je to veľmi jednoduché. Kristov príchod má dve etapy. Pri tej prvej ho uvidia tí, ktorí ho čakajú, ktorí sú pripravení na jeho príchod. A pri tej druhej etape ho uvidí už celý svet. Beru si ešte poslední slovo, poslední slovo. První Tesalonickým 4.17. Jenom se tě zeptám, vychvácení je na jiném místě jiný tento verš o vychvácení? Vychvácení je například zjavenie 3.10. Izajáš 26, 20, 21. Ten náš ale rozpůr, Sergej, který, promiň, ty se, 21, to, co řešíme. To, co se tady odvíjí, a to jsme se bavili, je první Tesalonickým 4.17, tam je ten slovo vychvácení, vytržení, který tady řešíme. Jenom za mě, na upřesněnou. No, to je corpus delicti, priamo ten výraz. Ale to, že Evanjelium Jána 14. kapitola, prvé tri verše sú o vychvátení, o tom nie je pochyb. Prečo? Lebo Pán príde takým spôsobom, že my odídeme s ním. Dobrý, jdeme dál. No. Můžem. Ono to bude navazovat na sebe, takže ono to je jednoduchý. Takže, co říkáte na milénium? Tisícročné království. Tak mi to zapni. Zapínám. Já chemii hodil do stroje. Stavky se. Takže vycházíme z jednoduchého verše zase. Berte to tak, že já jsem úplný laik, nemám teologické vzdělání, neprošel jsem žádný seminář, jenom čtu Bibli. A když otevřu svý Bibli, otevřu svý ve Zjevení 24, co tam čteme, hovoříme o tom, že vychvácení vykoupených, kteří se přemístí s Ježíšem domem, budou královat s Kristem po dobu tisíc let. A teď cituji verš. A spatřil jsem trůny a ti, kteří se na ně posadili a byli svěřencou a žili a královali s Kristem tisíc let. Zjevení 24. My si tady musíme ale říci popravdě, kde to je. Takže navazuju na to, co jsme řešili před chvílí. Ve chvíli, kdy všichni lidi na celém světě nepředejdou mrtvé, takže nejdříve mrtví budou proměněni, pak my, co se to dožijeme, spolu s nimi proměněná osobená těla, tak jak tady řekl přesně Sergej, Kristus se nedotkne země, ale my budeme vychváceni, násilně vytrženi ze soužení z této země a pak podle Zjevení 24 budeme královat tisíc let. Proč je důležité milénium? Protože milénium je k tomu, aby kdyby se Sergejovi, nedej bože, stalo, že tam nebudu a on se bude ptát, Ježíši, proč tam není ten Zbyněk? Tak on má na to tisíc let, aby Sergej vysvětlil a řekl mu, víš, Zbyněk tady není z tohohle důvodu, z tohohle důvodu, z tohohle důvodu. A pak přichází po tisíci letech třetí příchod, kde je vykonání soudu. A proto je důležitý těch tisíc let a s tím souvisí, to bude další bod, vlastně to soužení, spoutání satana a tyhle ty věci. Takže mám minutu 13 nebo minutu 30, zopakuji to shrnuto, po druhém příchodu Krista, tedy kdy budou mrtví proměni v nová oslavená těla, živí s nimi vlastně přemístí do Nového Jeruzaléma, který se nachází kde? Ve vesmíru, to je ten nový Jeruzalém, který viděl Jan, který měl těch 600 stádí, minul jsem to řekl špatně rozměr, 12 kilometrů, ale ono to je 600 kilometrů, pardon, jsem řekl nějaký špatný údaj.
Tak v tomto novém Jeruzalémě budeme vlastně v podobu tisíce let a po tisíci letech se vracíme na tuto zem a po celou dobu Satan bude tady spoutaný v řetězech, kdy bude ukončení vlastně velkého sporoviku. Satan bude vlastně hozen do ohně, takzvané peklo, to víme. A my, který se vlastně toho dožijeme, zažijeme vlastně bitvu Armagedon, kdy vlastně Satan namluví těm, kteří byli vzkříšení k věčnému zániku, že on je vzkřísil a oni potáhnou proti svatým, proti novému Jeruzalému, kdy Ježíš zničí i Satana, i padlý andělé a všem lidem, kteří vlastně se nedostali do nebe a nebudou spaseni, budou prověčně zatracení, tak do očí řekne, proč oni se nedostali do nebe. To je, proto je celé to milénium a můžeme bychom tady rozvádět do veršů, ale pro tuhle tu chvilku to stačí. Je vám jasné, že hovoríme každý za seba, takže aj keď spolu vedľa sedíme, tak keď Zbyněk hovorí o miléniu, tak já musím povedať o miléniu niečo, čo hovorí písmo veľmi kardinálne, veľmi radikálne a veľmi jasne. Ja to prečítam. Je to Izajáš 11. kapitola, 6. verš. A vlk bude bývať s baránkom, a pardus bude ležať s kozľaťom, a tela, lvíča, krmný dobytok taktiež budú spolu a malé chlapče ich povedie. Kráva a medvedica budú sa spolu pásť a ich mláďata budú spolu ležať a lev bude žrať slamu ako vôl. A počúvajte dobre teraz. A dieťa, ktoré požíva prsia, bude sa hrať nad dierou jedovatého hada a odstavenec siahne svojou rukou na dieru baziliškovú. Ak veríte tomu, že by v nebi boli diery jedovatých hadov, tak potom naozaj milénium bude v tisícročné kráľovstvo bude v nebi. Ale ja neverím, že toto je o nebi, to je o zemi, čo som teraz čítal. A po druhé, prečítam, na súde by to obstalo ako corpus delicti, že milénium bude na zemi. Čítam zjavenie Jána 5. kapitolu, 9. a 10. verš. A spievali novú pieseň, tam je reč o 24 starcoch, ktorí sedia na tróne, pri Božom tróne v nebesiach. A počúvajte, čo oni, tí reprezentanti ľudia, vyznávajú v nebi, pred Božím trónom. A spievali novú pieseň a hovorili, hoden si vziať knihu a otvoriť jej pečate, lebo si bol zabitý a vykúpil si nás Bohu svojou krvou z každého pokolenia a každého jazyka a ľudu a národa. A učinil si nás nášmu Bohu králmi a kňazmi a budeme kráľovať na zemi. Tu vidíme úplne jasne napísané, že ľudia v nebi vyznávajú, že budú s Kristom kráľovať na zemi. Čo je pre mňa úplne jasná vec. A na záver chcem povedať, dôvod, prečo sa z nebeských príbytkov s Pánom Ježišom podľa zjavenia 19. kapitoly vrátime na zem. Jeden z dôvodov je to, aby sme tu na zemi kráľovali s Kristom 1000 rokov. A aby Pán Ježiš obnovil kráľovstvo Božie na celom svete, kedy sa nebeské kráľovstvo z neba presťahuje na zem. Inak to všetko vôbec nedáva zmysel. Tak, 3 minuty, přesně. Tady chtěl dokonce vidět, pozvěte hosta před kameru, tyjo, tady někdy. Chcete vidět našeho moderátora? Ne, nechtěj. Nechtějte ho vidět. Já se jenom zeptám, taková doplňková k tomuhle tomu tématu. Věděli jste, že budeme soudit i anděli? Ano. To bude vo večnosti před začátkem večnosti. A já, podle toho výkladu, který jsem právě řekl, to pasuju právě do verše Zjevení 24, jenom si to dovolím přečíst. Což nevíte, že boží lid bude soudit svět? Jestliže budete soudit svět, nejste snad schopni rozsuzovat také maličkosti? Nevíte, že budeme soudit i anděli? 1. Korinská 6. kapitola, verš 2 až 3. To je pravda, ale nevyvrací to zjavenie Jana, 5. kapitolu, 9. a 10. verš, ani omyl. Ano, a to je? Jo, ty jsi to četl, promiň. Dobře,
Takže necháme na divácích, aby posoudili, když si přečtou ty verše, jak to je. Já musím povedat, Zbínku, že já obdivujem tvoju věru v tisícročné královstvo v nebi, lebo na to, ako málo veršov máš k tomu, ano. Máš velikánskou věru. Ano, máme to tak poskládané. V každém případě, jak máme další otázku? Protože ono to, k tomu, ono to s tím souvisí. Jo, jo, chtějí mě vidět tady. Tak chtějí tě vidět, jo? Tak pojď se ukázat, no. Chtějí mě vidět, tak já jsem tady jejich moderátor. Dobrý, to je náš přijatel. Já to tady moderuju. Ale hlavní jsou tyhle ty dva. Takže mějte se hezky. Vystoupil z anonymity. Nebyl jeho, tak my dva nikdy spolu nevystupujeme. Ano, přesně tak. Jarda může za to, že tady máme tenhle ten pořad, takže... Všetky reklamace je na ně. Všetky reklamace je na ně. Kde vzal odvahu nás dva spojit, protože na to musel mít velkou odvahu. Tak jdeme dál. Soužení. A jak dlouho vlastně soužení bude trvat, když Bible říká 7 let? Tak. Co vy na to? Zapni mi to. Teďkon řeknu trošku něco, co možná bude pár lidí šokovat. Ale my vlastně to soužení, které tady vlastně prožíváme, z mého pohledu už začalo. A my víme, že to soužení podle zjevení má být 48 měsíců. Pak tady uslyšíte různý názory na to, jestli to je nebo to není, ale v každém případě tam jde o to, že naše víra, a to říká Sergej vždycky dobře, že mám obrovskou víru, že přežijeme soužení, protože to, co jsme tady vlastně četli, předchází verše, že Pán Ježíš nás vytrhne násilně se soužení z tohoto světa. A když přichází svatý do nebe, tak se ptají, a kdo jsou ti, kdo přicházejí z té země? A Ježíš jim říká, to jsou ty, co přichází ze soužení. A my, když se čteme Bibli, tak víme, že tam je několik skupin lidí, kteří se dostanou do nebe. A jedna z těch lidí, které jsou, to je 144 tisíc. Vím, že tady na tohleto by se mohli mít samostatný kázání. A těch 144 tisíc je číslo plnosti lidí, kteří přežijou soužení na této zemi a budou vychváceni, vytrženi spolu právě s těmi mrtvými, kteří byli od založení světa od 22.10.4004 před Kristem až do druhého příchodu Krista. Budou vytrženi, vychváceni a doneseni oblak. Proto říkám, to je můj názor, že těch 48 měsíců máme v tuhletu chvilku těsně před koncem. Když se mě lidi ptají, kde beru tu jistotu, tak my jsme se tady několikrát řekli, že podle výkladu, které máme, podle zjevení 13-17, podle Daniele 7-12, máme vlastně šelmu, která vystupuje ze země, máme tady šelmu, která vystupuje z moře a máme tady antikrista. Tohle je římskopapežská církev, která vládne tomuto světu. Ona dostala moc. A když se podíváme, kde by to mělo odstartovat, tak mě to jednoznačně vychází na 22. září 2015, kdy papež František vystoupil v protestantské zemi v USA, vystoupil před kongresem a všichni, kteří tam stáli, všichni mu dali vlastně tu čest. Co se pak stalo? Podepsali papežskou encykliku Laudato Si, které bylo následně podepsáno všemi zeměmi na této planetě, kde dojde k vynucování nedělního zákona. A ve finále půjde o sobotu, která v podstatě bude jako finální soužení tohoto země. A to, co jsme se dneska shodli, je, že věříme, že vakcína není znamením šelmy, ale znamením šelmy je změna zákona, což je změna neděle na sobotu. Takže má verze soužení je, že už jsme před koncem ukončení soužení a brzo půjdeme domů. To sme sa zhodli len, že vakcína nie je znamením šelmy a na sobote sme sa nezhodli. Takže teraz mám 3 minúty. Áno, 3 minúty, áno. Nepochybujem o tom, že súženie je niečo, o čom sám Pán Ježiš povedal, že budete mať súženie na tomto svete, ale dúfajte vo mňa, ja som premohol svet. Kresťania mali celých 2000 rokov na tomto svete súženie. Strácali prácu, strácali zamestnanie, boli ponižovaní, boli považovaní za bláznov, boli odstrkovaní, nemohli plnohodnotne prejaviť svoj talent, pretože boli prenasledovaní a mnohí strácali svoj život, boli strácali životy svojich rodín, svojich detí, blízkych a tak ďalej. Súženie je sprievodným znakom viery v Pána Ježiša. Keď jeho prenasledovali ako učiteľa a majstra, o koľko viac budú prenasledovať jeho domácich, povedal Pán Ježiš.
Ale jedného dňa príde do života sveta a do života kresťanov súženie, ktoré sa vymyká tomuto modelu prenasledovania, kedy sme mali súženie pre vieru v Pána Ježiša. A to súženie, ktoré príde v podobe, ako ho zjavuje zjavenie Jana, bude veľké súženie, ktoré postihne svet ranami a súdmi, ktoré prídu od nebeského Otca. Bude to posledná šanca, aby sa svet kajal a hľadal Boha. A v tom čase ale bude v nebi prebiehať večera svadby baránka, kedy všetci ľudia, ktorí si zamilovali Krista a očakávali jeho príchod, budú vzatí na svadbu preto, práve preto, aby sa tomuto veľkému súženiu sveta vyhli, lebo není dôvod pre súženie tých, ktorí si zamilovali Krista, od súženia od Boha. Ja to prečítam z 1. Korinským, z 1. kapitoly 7. veršu. Nemáte nedostatok v žiadnom dare milosti, očakávajúc zjavenie nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nás vychvácuje od budúceho hnevu. To je 1. Tesalonickým 1.8. Očakávame jeho syna z nebies, ktorého vzkriesil z mŕtvych Ježiša, ktorý nás vychvácuje od prídúceho hnevu. To veľké súženie sveta, ktoré postihne celý svet, je prichádzajúci hnev Boží na každého, kto na tomto svete bude. Vtedy už cirkev na tom svete nemá miesto. Preto súženie máme dodnes, ale súženie, ktoré príde od Boha ako prenasledovanie sveta, už nie. Dej mu 10 vteřinek, já bych tam ještě přečet tak jeden verš, jestli můžu. Na tomhle verši zase schopnem, že jsem ho nevytáhl někde z paty, ale čtu ho z Bible. Takže čtu Lukáše 24. kapitolu, kterou říkáme všichni, která mluví o soužení. Takže Lukáš 24. ve 21. kapitole řekl, budou znamení na slunci, měsíci, hvězdách a na zemi úzkost národů, bezradných, kam se podít před dřvem valícího se moře. Lidou budou zumírat strachem a očekávání toho, co přichází na celý svět, neboť mocnosti nebes se zatřesou a tehdy uzří si na člověka přicházet oblaku s mocí a velkou slávou. Tak, a tenhle ten váš nám vlastně říká, že to bude v soužení, Sergeji, v soužení uvidíme Krista přicházet, v soužení. Pozor, můžeme teda si dávat tě trojminutovky právě k této téme, takže můžeme, spojím, můžeš, ano, můžeš taky, ano. Keď se díváme právě na Matuš 24, ano, tak tá Matúš 24 v určitej fázi hovorí Pán Ježiš, bude ako bolo za Noého. Přesne to nemám, potrhu. Bude ako za Lota. Hej. A dnes, keď vidíme napríklad energetického poradcu prezidenta Bidena, tak vidíme, že žijeme po uši v dobe Lota. Ale čo bolo príznačné pre Lota a pre Noácha? Obaja, ja to zacitujem z písma, obaja zažili svoje vychvátenie. Noé nezažil potopu sveta. Bol v korábe. Noé nezažil to, ako oheň spálil Sodomu a Gomoru. Prečo? Lebo ho Pán Ježiš vyviedol zo Sodomy. A vidíme výrok Pána Ježiša, ktorý hovorí, že dokiaľ Lot nevyšiel zo Sodomy a dokiaľ Noé nevošiel do korába, dovtedy nič sa nedial. Ale ako náhle bol Noé v korábe a Lot vyšiel zo Sodomy, vtedy dal Boh pršať oheň ako dážď na Sodomu. Vtedy Boh zatopil celý svet, keď Noé bol v korábe. A to je práve symbol toho, prečo budeme vychvátení pred veľkým súžením sveta a prečo nie je jedno, čomu veríme, keď čítame, čo Pán Ježiš povedal o vychvátení, o svojom príchode. To, že tam do jedného verša
povedal aj o príchode, aj o vytržení, to neznamená, že to bude v jednu minutu. Dobře. Mezi tým budú roky. V každém případě, když se podíváme na specifikaci té době, tak nám o toho hovoří Pavel, když píše druhý list Timoteovi a píše ve třetí kapitole. A tak pak věř, že v posledních dnech nastanou těžké časy, lidé budou sobečtí, chtiví peněz, chlubiví, domýšliví, rouhaví, rodičů neposlušní, nevděční, nesvatí, bezcitní, nesmířliví, pomluvační, nezávazní, hrubí, nepřátelští, dobrému, zrádní, lehkomyslní, nadutí, milující rozkost, spíše než Boha, a budou mít vnější formu zbožnosti, ale její moc jim bude cizí. Podívej se z okna, Sergej, podívej se z okna, jestli to vidíš nebo ne. Já kam se pohnu, tašní říkají, ty lidi jsou jako blázni, oni se úplně zbláznili, tenhle ten svět je úplně do háje. Lidi, co nevěří, chodí za mnou a říkají, je konec, Zbyňku, je konec. Lidi věřící chodí a no, máme třeba ještě 50 let, ono to všechno skončí, všechno bude zalité sluncem a bude krásně, všechno ale aby ste boli uznaní za hodných uniknúť všetkému tomu, čo má prísť na svet, aby ste sa postavili pred synom človeka. Čiže ja tomu mám nielen veriť, že budem vychvátený pred tým, čo má na svet prísť, ale mám doslova tak bdieť a tak sa modliť, aby ma Pán vzal i s celou mojou rodinou. Takže to je Lukáš 21:36. Druhý verš vám dám. Tě, pomiň, pokyn z režie, vybíjí se mi telefon, já jsem vzal na míječku, tak to musíme... Oba dva máme baterku, jo. I ty, i já, do studi jsme se nenabili. Tak to bude ukončené skôr. To vydrží ještě. Takže jenom jsem ještě chtěl říct, mimo záznam, mimo otázky, ale ono to s tím souvisí. Přešli prosím tě, Jaro, čtvrtou otázku. Kde se právě teď nachází mrtvý? Protože minule tady Sergej něco řekl, co mě dostal, tak zapni čas, ať nepojde. No, já navrhujem, aby jsme k této otázce išli na budoucí, lebo je velmi rozsáhlá, velmi dramatická a důležitá, a že by jsme ji ohlásili teraz. Zkus to jenom v minutě, stručně. To, je to jednoduchý. No, mám například výrok apoštola Pavla, který povedal, že mně je lepší zomrieť a být s Kristom, ale kvůli vám. Hej, lebo tam povedal otvorene, smrť je pre mňa zisk, lebo keď zomriem, budem s Kristom. Uh-huh. A domnievať sa, že to povedal preto, že bude pri Kristovi niekde spať, kým nebude vzkriesenie, je veľký omyl. Pretože byť s Kristom znamená... Tak teď sme... Ovoláme sa diváku, nám trošku spadla kamera. Chviličku, režie, ano, technika, maskéři, všichni běžej. Počkej, já to urobím. Já držím druhou kameru, aby nespadla, tak, dobrý. Otoč to. Dobré. Tam nesvítí teďka ten, máš to na FaceTime. Musíš to otočit, já tam jdu, prosím tě. To neuděláš, to je jeho obličej. Jo. On to vypnul. Ty jsi to vypnul. Zase dívám si to do ruky, on se vypnul. Promiň. Tak to, já to je nevýhoda, když máte telefon zaplej na obličej, tak ho nezapne nikdo prostě už, takže musíš ukázat obličej, abys to zaplo. Tak to už je vyplé. Ty jsi to vypnul? Ne, ono to vyplo. To už je vypnuté úplně. Tak se to mohlo stát? Ono se to u Sergeje vyplo. Tak se omluváme všem divákům, tak to dotočíme to prostě na... Takže se to já ti dopad pošlu. Omluváme se všem, prostě Sergejův telefon nám padl k zemi a vypl se, takže to video vypl ani se. Není u něj na Facebooku, takže až tohle to dotočíme, já mu ho pošlu a on to umístí na Facebooku. Tak takže já navrhujem tuto tému ohlásit. Tak ty jsi tu něco řekl, jak tomu jenom řeknu, jednoduchou věc. Ano, okay. Příběh Lazara. Za mě jenom stačí příběh Lazara. Přichází Ježíš s učedníky a říkají, Ježíši, nechoď tam, Lazar už
už páchne, už je tam týden. Ale Ježíš řekne, ale to, co on je, on nemá smrti. Přijde k němu a oni říkají, takže spí? A on říká, ano. Bůh říká, že vlastně naše smrt je jako spánek. Takže přijde k hrobu a řekne, Lazare, vstaň! A tímhletím samým způsobem staneme my mrtví z hrobu. Kdyby se stalo, že by jsme umřeli před druhým příchodem, tak Ježíš stejně tak ukázal na Lazarovi, jak budou zkříšení mrtví. Lazar vstal svého pomyslného hrobu, nebo zakopaný v zemi, ale byl v hrobce. Odvalili kámen, Lazar přišel. A když se ptají Lazara, Lazare, tak co, kde jsi byl? A on říká, co pak já vím, já jsem spal. Takže Ježíš jasně ukázal na Lazarovi, že mrtví neví nic. Bible říká, že mrtví nemají podíl na tom, co se děje na zemi. Kdo je mrtvý, ten spí. Když zkřísili vlastně tu holčičku, která byla mrtvá, tak také spala. Takže za mě, aby biblicky to bylo dokázané, ta Bible hovoří o smrti jako spánku. To je velmi důležitý. A Pán Ježíš nás budí z tohoto spánku. A proč jsem tohle téma tam dal? Z jednoho prostého důvodu. Protože závěr je toho, kde byste vy neměli být. Proto mi dovolte, abych přečetl verš, který se nachází u Jeremiáše 9.21. Bezbožní od slávy Kristovy příchody zahynou. Při druhém příchodu. Jejich těla budou všude ležet na zemi a Bible o tom píše. Toto je Hospodinův výrok. Lidské mrtvoly padnou na povrch pole jako hnůj a jako pokos za žencem a nebude, kdo by je pochoval. Jeremiáš 9.21. A Bible také popisuje, jak bude vypadat země z pohledu vykoupených, kteří budou vychváceni vstříc Pánu Ježíši. A pohleděl jsem na zemi a hle, byla pustá a prázdná a nebesům, ale jejich světlo nebylo. Pohleděl jsem na hory a hle, třásly se a všechny kopce se otřásly. Pohleděl jsem a hle, nebyl žádný člověk a všechno nebeské ptactvo uletělo. Pohleděl jsem a hle, ovocný sad se stal pustinou a všechna jeho města byla zbořena před Hospodinem, před jeho planoucím hněvem. Neboť toto praví Hospodin, celá země bude zpustošena a zničí mi úplně. Tohle je verš, nezničí mi úplně, totiž důležitý, protože to zničení bude až po soudu při třetím příchodu. Takže při druhém příchodu máte dvě možnosti. Buď budete na straně vykoupených zachráněných, to znamená, že v tuto chvilku jste spaseni skrze milost Pána Ježíše Krista odevzdáním se Pánu Ježíši. A nebo budete na té druhé straně, neuznáte Ježíše za svého spasitele, otočíte se k tomu zády a řeknete, ne Ježíši, já tě nechci, a pak on nemůže jít proti vaší svobodné vůli. Největší princip tohohle vesmíru je svobodná vůle. Největší důkaz toho, že mrtví nespí, je paradoxně někdo, kdo by mal spať, teda, ak by byl v ríši mrtvých, a to je Noachová generácia. O tej, keď čítate Petrové listy, je napísané o tom, čo hovorí aj prorok Izajáš, že Galilea pohanov a ríša mrtvých uvidia veľké svetlo. Ríša mrtvých, ak by spala, nikdy by veľké svetlo nevidela. A čo o tom píše Peter? Peter o tom píše to, že Pán Ježíš po tom, čo bol ukrižovaný a bolo usmrtené jeho telo na kríži Golgoty, tak išiel do ríše mŕtvych. Svojím duchom zostúpil do ríše mŕtvych, aby tým mŕtvým, ktorí nepočúvali Boha za dní a za života Noého, aby tým mŕtvým kázal evanjelium. Čo je neuveriteľné, nepochopiteľné. Ale z toho pohľadu, keď vieme napríklad, vieme si to predstaviť, že v čase Noého zomrelo počas potopy možno niekoľko miliárd ľudí. Tomu věřím tak, je to bolo by 7 miliárd ľudí. A títo ľudia, mnohí z nich vo vodách potopy zmiešali svoje slzy s vodami potopy tak, že plakali v pokáni. A slzy pokania zmiešali s vodami potopy. Tak chápem to, že Boh v určitej chvíli do ríše mŕtvych poslal svojho syna, aby tým ľuďom hovoril tú istú pravdu, ktorú počujeme my dnes. A práve kvôli tomu, aby to Noachové pokolenie, ktoré mnoho ľudí z tých, ktorí tam činili pokánie vo vodách potopy, aby mohli byť ešte zachránení. O tom píše apoštol Peter. Inak by to, čo tam píše, nedávalo nejaký zmysel, prečo by Pán Ježiš zostúpil svojim duchom do žalára mŕtvych a tam im niečo kázal.
No a samozrejme to Pavlové, mne je zomrieť zisk a byť s Kristom, mi nedáva zmysel, keby tam mal spať. Ale pretože tam môže prebývať s Kristom, mi dáva veľký zmysel. Já jenom minule jsme to tady řekli, jenom chci zopakovat. Když se pojáme do Bible, nebudeme teď bazírovat na žádných jiných textech, jenom na Bibli. Jaká jména jsou dneska v nebi? Můžeme to tady jmenovat spolu? Shodneme se? Je tam Mojžíš? Je tam Eliáš? Ano. Je tam 24 starců? Ano. Teď byl zkřísený s Kristem? Ano. A je tam Enoch? Proč by tam byl Enoch? Enoch byl vzatý jako první. No samozřejmě. Můžete sami diváci posuzovat, jestli jsem nikoho zapomněl. Ale otázka je. Enoch, Mojžíš, Eliáš ano, jsou ano. všichni v nebi s Kristem. A 24 starců, kteří byli zkříšení, když Ježíš stal z hrobu. Otázka je, v kterém nebi? Lebo jsou štádia nebes. Je prvé nebo, druhé nebo, tretí nebo. Ak Pavel byl v treťom nebi, to znamená aj prvé, aj druhé. A je otázka, v akom nebi Pavel bol a v akom nebi je, no, je Henoch, Mojžíš, Eliáš. Pretože keď sa pozrieme do písma, Pavel tam otvorene povedal, že bol v nebi a že tam videl veci, o ktorých mu nie je dovolené písať ani hovoriť. Souhlasím. Takže my všetko nemôžeme vedieť. My všetkým veciam, o ktorých hovoríme s písem, domnievame sa len čiastočne. A tieto pravdy sú nám zjavené len z čiastky. Jenom, když sa podívame na horu oslavení, tak kdo přišel za Ježíše? Eliáša a vidíme Mojžíša. Ano, přesně tak. Ale to nedokazuje, že mrtví spia. Dokazuje ani to, že jenom to, co říká Bible, že byli vzatí jenom oni. Ale jdeme na poslední téma, že baterka se vybíjí. Aby se to stihlo dokončit. No, tento díl byl trošku hektický, trošku, jak to povedat, vymkol se nám z ruk, ale doufám, že ten další díl už bude standardizovaný. Už bude štanda. A přišli přes ty boxerky, ať se tady můžeme vždycky takhle provětrat. Jardo má za okol presypací hodinky a... Já navrhu, aby jsme teď já přečtu nějaký úryvek, tím jsem chtěl zakončit a pak jestli řekne jeden z nás příběh, aby stačila baterka. Já bych chtěl říct divákům, který máme společný, ať už věří čemukoliv, že ten závěr je pro nás všechny stejný. Takže přečtu závěr Bible, jestli mi dovolíte. Takže skončí velký spor mezi Bohem a Satanem, mezi dobrem a zlem. Nastane věčný život, který se dost dobře nedovedem představit. A apoštol Pavel napsal, co oko nevidělo, co ucho neslyšelo, co ani člověku na mysl nepřišlo, připravil Bůh těm, kdo ho milují. 1. Korinským 2 až 9. Velký spor mezi dobrem a zlem skončil, není už hříchu ani hříšníků. Celý vesmír je čistý, v celém nezměrném stvoření vládne soulad a štěstí. Od Boha, který všechno stvořil, proudí život, světlo, štěstí do všech stran, nekonečného prostoru. Od nejmenšího atomu až po největší vesmírná tělesa, všechno živé i neživé, v neskolané lásce a dokonalé radosti hlásá, že Bůh láska jest. Amen. Naše občanstvo je v nebesiach, odkiaľ čakáme, že Pán Ježiš si po nás príde. A protože většinou diváci píšou, že jim se líbí naše příběhy, tak ty si říkal minule, že máš připravený příběh pro další díl. Mám jeden příběh, který dokáže podle mě povzbudit lidi, kteří se modlí za svoje děti, za svojich přátelů, blízkých a tak dále. Počul jsem to přímo od jedného finského misionára, který celý život kázal z nasadením svojho života, evangelium. A on mi povedal o dvoch bratoch, ktorí dostali telegram vo Fínsku, že majú ísť vypratať dom svojich rodičov, ktorí už nežili. Lebo tam ide povedieť diaľnica a že teda, čo tam ešte môžu zobrať z toho domu, nech vezmu, inak ten dom zakrátko zburajú. A tí dvaja bratia tam prišli s kamión, začali nakladať, baliť veci so svojimi ľuďmi a tak ďalej. A zrazu si všimol ten mladší brat, ktorý upratoval hore na poschodí, že ten brat dole je tam nejaké ticho, že ako keby prestali robiť. A len tak nakúkol trošku z toho horného poschodia dole a videl, že
Jeho brat v kuchyni, potom čo zvinul koberec a ho zroloval, kľačí v rohu v kuchyni. A všiml si, že vedľa toho, ako kľačí jeho brat, sú dve priehlbeniny od kolien. A spomenul si, že jeho ich matka, aj otec, v tom rohu v kuchyni často kľačali a modlili sa k Bohu aj za ich vieru, aj za ich pokánie. A zišiel dolu a kľakol si do tých stôp po kolenách od mami. Takže po rokoch, čo už nežili rodičia, ktorí sa modlili za vieru svojich detí a za spásu svojich detí, už dávno zomreli. A Boh obrátil srdcia tých, za ktorých sa modlili a prosili. Boh, aj keď my máme niekedy pocit, že nás nepočuje, Boh ani nezabúda a dokonale počuje, lebo stvoril ucho. Takže ten príbeh o tých fínskych rodičov veľmi povzbudil moju vieru. Vieru mojich rodičov, lebo oni to počuli takisto, keď sa modlili za mňa, že keď sa modlíme za svojich blízkych, Boh to počuje. Amen. A dáva nám vieru a pokánie do srdca. A možno my sa toho ani nedožijeme, tak ako tí fínski rodičia. Ale Boh to vypočuje. Amen. Amen. Takže před modlitbou spravedlivého utíkají všichni padlí anděle. Před modlitbou spravedlivého, když klečíte na kolenou, se třese celý svět padlých andělů. Takže závěr tohohle toho je, nebojte se modlit. Modlete se od ráno večera, zavřete se do komůrky a s upřímností v srdci řekněte natvrdo Bohu všechno, co chcete. Představte si, že jste děti, přijete k taťkovi a všechno mu řeknete. Zkuste si představit, že ten vztah je naprosto živej a aktivní. Nefunguje jenom jednostranná komunikace. Vy musíte komunikovat s Bohem a pokud chcete získat zkušenosti modlitební, doporučujeme začít od malých věcí a ty velký přijdou sami. To je moje osobní zkušenost. Boh, který vidí v skrytosti, odplaca zjavně, povedal pán Ježíš. Pomodlíme se na závěr a poděkujeme pánu Bohu za dnešní díl. Tak můžeš, jestli chceš. Ďakujeme ti, Oče nebeský, za to, že môžeme dôverovať tvojim slovám, že môžeme milovať tvojho syna a že môžeme očakávať na jeho príchod a na to, že budeme s tebou na veky, že naše občianstvo, náš domov je v nebesiach a že tu sme len na prechodnom pobyte, že tu sme len na chvíľku, ale že s tebou budeme na veky. Nech je na veky pochválené tvoje jméno. Amen. Amen. Já se, pane, připojuji k této modlitbě. Ty jsi nechal zaznamenat Bibli, že tvůj syn byl dán oběť za všechny na celém světě a každý, kdo uvěří v tvého syna, bude zachráněn. Prosíme tě, aby opravdu každý člověk, který je v této chvíli schopen pustit si tato videa, byl oslovený a byl zachráněný. Prosíme tě, aby si umocnil vlastně svého ducha, aby on vedl vlastně k záchraně i v této maličké zemi. Nevím, kdo se na nás kouká, až kam dosáhne video, ale určitě Češi a Slováci se teď diví, co se to vlastně kolem nich děje. A Bible říká, že budou lidi opravdu z budoucích událostí zemí dát strachu. Dej jim, prosím tě, ten pokoj, po kterým touží. Ten pokoj, který dáváš jenom ty jako Ježíš Kristus. Který nabídneš jenom ty jako stvořitel nebe i země a všech pramenů vod. Dáváme ti všechny a všechny události do tvých svatých rukou a prosíme tě, aby si přišel brzo a ukončil to, co se tady děje. Ať už to bude příchodem, jak říká Sergej, anebo jak říkám já. Dáváme ti to do tvých svatých rukou. Amen. Tak jo, tak zase příští týden, víme, který den? Bude to středa nebo čtvrtek a upřesníme to. Spíš asi středa. Spíš středa. Spíš středa, příští týden. Mějte se, ahoj. Velikánské maranáte. Dokončit? Ano, dokončit.